Dobrý den a pěkné odpoledne. Taky připojím lokaci z Prahy Východ. Všimla jsem si, že uvádíte, odkud jste se k dnešnímu webináři projektu si popřihlásili. A teď už velmi ráda vítám dnešního lektora, pana Jana Můrka. Dobrý den. Dobrý den. Vy působíte na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy, zaměřujete se na didaktiku biologie, na výzkum v didaktice biologie a také přípravu budoucích učitelů přírodopisu a biologie. Vaším tématem specifickým, jak jsem si přečetla, je ekologie půdních roztučů pancířníků. A v tom dnešním webináři se zaměříme na několik metod, nebo řekněme i takových postřehů a námětů, jak výuku biologie a přírodopisu dělat, řekněme, aktivizující, pestřejší, rozmanitou. Asi jsme všichni velmi rádi, že už se můžeme dostat ven a taky hlavně, že jsme se mohli začít vídat s našimi žáky a studenty. A možná máte několik tipů i mimo ten dnešní webinář, mimo ty aktivity, které jste avizoval v anotaci, jak tedy pojmout výuku a jak žáky přivítat. Tak já nejdřív ještě všechny moc zdravím na semináři. Připadám si jako před vyprodanou U2 arenou, akorát neslyším tu odezvu publika. Je vás tady hodně moc. Já toho využiju. Já vím, že všichni teď, až když se vám vrací žáci do školy, tak máte spoustu starostí a chcete toho hrozně moc stihnout. Já bych si hodně přál, kdyby se vám povedlo vzít ty děti prostě aspoň na chvíli ven. Teďka se to jaro rozjelo prostě obrovským tempem, takže i když je vezmete jenom do parku nebo ještě líp někam k rybníku, prostě dáte jim za domácí úkol, aby si přinesli cedníky, aby si přinesli plastové misky, nějaké lahvičky a vyrazili jste s nima lovit. Tak si myslím, pokud vám to projde uvedení školy, tak pro ně uděláte strašně moc. A další apel, ty děti, vy to víte, někomu se to možná povedlo během online výuky, ale oni jsou nevypovídaný. Většinou, co jsem viděl, tak neměli moc možností nějaký skupinový práce. Seděli, poslouchali. Až je vezmete venku ven, zkuste chvíli nepovídat vy. Odpočíňte svým hlasivkám, přes ten respirátor se povídá špatně. A zadejte jim nějaký úkol v tom terénu. Nechte je pracovat a nechte je prezentovat svoje výsledky. Možná takový drobný nápad, sepište si seznam, který rozdělte je do skupiny, dejte jim seznam toho, co by měli v přírodě nalovit a nechte je chvíli pracovat. A touhle metodou, kterou jsem párkrát aplikoval s našimi studentama, tak se prostě sejdou krásné věci, je potom o čem si povídat. Vy si malinko odpočinete a všichni budou spokojení, tak dejme si to všichni jako úkol, prostě než se nám rozjedou děti na prázdniny. Vemme je na chvíli ven, nechme je chvíli dělat ve skupině a nechme je prezentovat. Pokud to děláte, tak je to skvělý a já nosím dříví do lesa. Určitě děkuji za velmi užitečné apely. Pevně věřím, že vy všichni se budete potkávat v příštím roce již standardně, ale ráda bych upozornila na to, že ta vaše prezentace i ty aktivity pomohou i v případných dalších potřebných distančních výukách, či dají se vlastně využít, ať už v laboratoři, učebně, či právě venku. A ještě než poprosím o nasdílení prezentace vaší, tak bych chtěla upozornit, že právě ta prezentace bude na konci webináře k dispozici, a to ke stažení v chatu a potom také, až bude webinář uložen na našem YouTube kanálu projektu SIPO, tak tam si ji můžete zhlédnout a stáhnout také. Vy jste slíbil i nějaké videoukázky, to ovšem řekneme v průběhu webináře. Tedy pojďme k tomu, co je zásadní pro dnešek, a to je vaše prezentace, vaše vystoupení, pokud to tak mohu říci, když jste začal s tou O2 arénou. Předávám slovo, prosím o nasdílení a za Národní pedagogický institut České republiky velice děkuji, že jste si udělal čas a vám všem, že sledujete naše webináře. Díky a naviděnou. Tak já moc děkuju a musím říct, že vždycky, když se setkávám na semináři s učitelama, tak mám spíš pocit, že bych se měl učit já.
a nebo se od nich učím. A tady čtu v chatu, že kolega Motička byl dneska lovit s žákama listonohy, což je fantastický. A mám z toho radost. Odesílám do chatu vlastně odkaz na soubor, který si buď to stáhněte, nebo si ho otevřete na internetu a mějte ho po ruce, aby až prostě se domluvíme, tak abyste si mohli, jsou tam nějaký pracovní listy ke stažení a prezentaci potom vám pan kolega pošle prezentaci prostě tak, jak je obvyklé. Tak já se pokusím teďka sdílet obrazovku. Já se možná na začátek ještě představím trošičku víc. Jak už kolegyně říkala, pracuji na katedře didaktiky biologie na Přírodovědecké fakultě a mám v podstatě, abych řekl, asi vysněný povolání v tom, že pracuji se studentama učitelství v malých skupinách a v podstatě ve všech předmětech, které učím, tak si nějakým způsobem hrajeme. Vyrábíme si pomůcky, dáváme si náměty na pozorování a pokusy. No a studenti, než teda vyrazí sami do škol, tak tam mají možnost si trénovat potom svoje vlastní vystoupení. Takže já budu trošku sdílet zkušenosti z těchto předmětů, který tady uvádím. A samozřejmě, stejně jako vy jsme se museli utkat nebo nějak vypořádat s tou situací, kdy nám studenti seděli doma a viděli jsme se jenom přes počítač. A vzhledem k tomu, že všechny vlastně předměty, které učím, tak jsou praktický, jsou to praktika nebo nějaký exkurze, tak my jsme se prostě rozhodli, že studentům rozešleme balíčky na celý semestr a materiál prostě, který je bezpečný, kdy jsme teda mohli vlastně rozeslat studentům poštou a studenti s nima mohli pracovat. Jak jsme se snažili potom využít tak, jako kdyby jsme měli praktika v laboratoři, samozřejmě některé úlohy jsme nahradili, ale nakonec musím říct, že ty učitelský praktika, kde trénujeme didaktické metody, tak jsme si vlastně nakonec všichni užili a ten semestr nebo oba ty semestry vlastně, který proběhly online s nějakou podporou materiálu, který jsme jim rozeslali, tak byly vlastně docela zajímavý, ale už toho bylo dost. Takže jsme vytvářeli trvalý preparáty, vytvářeli jsme nejrůznější pomůcky, modely a já zase žasnu, jak jsou studenti naši kreativní, prostě učím se od studentů, takže ty jejich vlastně vystoupení, kdy si měli připravit svoje úlohy, tak zahrnovaly nejrůznější únikové hry, všechny možné aplikace, takže za mě to byla nesmírně inspirativní zkušenost, ale už mi to opravdu chybí. Takže přeju všem, aby se studenti prostě, aby příští rok už byl co nejnormálnější. Co se nám v té online výuce osvědčilo, já se potom spíš přesunu do toho reálu, tak my jsme pracovali v Google Classroomu, se kterým řada z vás pracuje a co se nám osvědčilo, možná to řada z vás využívá, tak skupinová práce v paralelních mítech, kdy jsme se na začátku sešli na běžným odkazu a prostě potom na část hodiny se studenti rozešli do skupinek, tam něco zpracovávali a vraceli se zpátky. Následně měli něco prezentovat. Tahle ta práce nakonec fungovala velice, velice podobně, jako když děláme skupinovou práci ve školách. Samozřejmě asi proti středním a základním školám máme trošku výhodu, že ty studenti jsou disciplinovanější. Ale prostě je to určitá cesta, která byla použitelná. Teď už tomu obsahu, co chci říkat. Já musím říct, že když učím, když beru děti, studenty do terénu, tak se strašně, vlastně pořád se vracím do dětství. Vracím se k tomu, co mě
zajímalo jako kluka, co mě bavilo. A vlastně celý dětství mě provázely, nebo ne celý dětství, ale takový to přírodovědecký dětství, mě provázely tyhle dvě knížky, které tady sdílím. Malá tajemství přírody od manželů Dobrodukových a Výpravy za dobrodružstvím od Miloše Zapletala. To je vlastně skautský autor, tehdy teda ilegálně skautský, který vlastně je světová špička na hry, ale tohleto dílo, který tady ukazuju, tak je do jisté míry přírodovědecký. Tam máme vlastně na celý rok připravený program výprav, který může člověk absolvovat buď to samostatně, nebo s rodičema, s oddílem, ale je to zároveň úžasný zdroj inspirace pro učitele. A co mě na téhleté knížce Miloše Zapletala okouzlilo a co jako didaktik strašně oceňuju, je ten systém, kdy on má návrhy výprav, které jsou velice komplexní, ale v rámci nich jsou takový vždycky zaměření na nějaký detail, na živočicha, na rostlinu, na přírodní fenomén, nemusí to být jenom z přírody. A učí děti systematickému pozorování. Tady máme ukázku z jedné výpravy, kde se zaměřujeme na brouka zobonosku, což je zvířátko, který tady na tom obrázku je vidět, je to patří k nosatcům nebo do příbuzenstva nosatců, vyrábí z listů balíčky a do nich klade vajíčka. A to je prostě jenom příklad, ale ke každému tomu organismu, na který se tam zaměřuje, tak má prostě sérii otázek. Jsou to otázky, ke kterým nedává správné odpovědi, jsou to otázky, které budí další otázky, je k tomu vždycky nějaký text. A mně tenhle ten princip přijde úplně, úplně geniální a musím říct, že od té doby, kdy jsem četl tuhle knížku v dětství, tak si ho nesu do dneška a vždycky se ho nějakým způsobem snažím trošičku procpat do svojí výuky. Takže tohleto je jakoby vlastně za mě dělat výuku z biologie zajímavě je nepředspat děti nebo studenty informacema, klást jim otázky a vzbuzovat v nich otázky další. Ať už budeme mít teď vlastně situaci výukovou jakoukoliv, tak co se mi osvědčilo, měl jsem to v řadě věcí lehčí než vy, protože prostě mám k dispozici studenty učitelství, kteří jsou motivovaní. Nemám jich tolik najednou. Nezloběj, spolupracuju. Ale osvědčilo se mi prostě netrápit se s tím, co v danou chvíli nejde. Netrápit se a prostě hledat to, co v danou chvíli je možný a zaměřit se na to, co aktuálně prostě můžu v té přírodě ukázat a nebát se tomu prostě přizpůsobit svoji výuku, i když zrovna mám v tematickém plánu prostě něco jiného a hrozí mi školní inspekce, tak nějakým způsobem prostě držet krok s tou přírodou a když prostě mi dítě přinese do školy nosorožíka kapucínka, který vyhrabalo z kompostu, tak to prostě využít, co to jde. A co si myslím, že se osvědčuje v poslední době, tak je pokusit se propojit klasické pozorování přírody s mobilníma technologiemi, které žáci ovládají a za chvilku ukážu i pár příkladů. Když začal loni koronavirus, tak seděl jsem doma, měl jsem pocit, že bych s tím chtěl něco udělat. Mně přišlo hrozně líto, že je krásný jaro a žáci sedí u obrazovek, tak jsem vlastně začal vytvářet náměty, které jsem dával na facebookovou stránku, takže možná tu stránku sami třeba používáte, tahle aktivita mi nevydržela moc dlouho,
pak přišly jiné starosti, ale ta stránka, je tam necelá desítka námětů, stránka evidentně je sledovaná, pořád tam přibývají prostě další sledující, takže nějakým způsobem, že tak tam můžete i najít pár našich námětů, který jsme s kolegyněma připravili a visí tam. A já se vlastně tu hlavní část semináře dneska bych chtěl zaměřit na dvě úlohy. Jedna je terénní a jedna je mikroskopická v laboratoři a dají se využít vlastně v jakoukoliv roční dobu, protože ten materiál k ním je dostupný neustále a obě se s nějakým způsobem dají využít i v čase distanční výuky, věřím, že teď víc teda prezenčně. V těch odkazech, který jsem vám poslal, nazdílel, tak tam máte pracovní listy ke stažení. Tak ta první úloha jsou ptačí kovadlinky. A když jsem prostě na procházkách přírodou, jsem se díval kolem sebe, tak jsem zjistil, že prakticky v jakýmkoliv lese je spousta pobytových stop obratlovců. A ať už savců nebo ptáků. A ty ptačí kovadlinky jsou nádherně využitelné. Brhlíci, sikorky, strakapoudi, některý další šplhavci prostě zpracovávají tvrdá semena, tvrdé plody, nažky, oříšky nebo různé šišky jehličnanů. A vždycky si je zaklíní do nějaké štěrbiny v kůře a opracovávají. A ty zbytky po sobě většinou nechají. Takže my máme vlastně, pokud to není úplně mrtvý les, tak máme k dispozici vlastně spoustu pobytových stop, které můžeme s žákama sledovat. Mně se vždycky líbí, když se mi povede někomu, když ho vemu do přírody, tak mu otevřít oči. Prostě ukázat mu něco, čeho si do té doby vůbec nevšim. A jakmile to vidí, tak to začne vidět všude. A tohle praktikum na ptačí kovadlinky jsme vyzkoušeli s našima studentama, vyslali jsme je do lesa a pak, když jsme si o tom s nima za týden povídali, tak oni říkali, no, první půl hodinu jsem prostě chodil lesem, myslel jsem si, co si to na mě ten můrek vymyslel, nic jsem nemohl najít. A jakmile jsem našel první kovadlinku, tak jsem je začal vidět všude. Co s nima, ať už vyšlete, vyrazíte s žákama do parku většího, do stromovky, do lesa, můžete je nechat hledat kovadlinky a zadat jim to jako badatelskou aktivitu, ideálně do skupiny. Žáci můžou měřit, odhadovat výšku, kde se nacházejí, jak daleko se nacházejí od cesty, můžou určovat druhy stromů, můžou určovat, co, jaký ten strom má vlastnosti, co ty ptáci konzumovali. A optimálně se můžou pokusit najít toho původce kovadlinek. V tom pracovním listu, který máte k dispozici, tak je připravená takováhle záznamová tabulka, kam si můžou evidovat svoje nálezy. A zároveň se tohle praktikum hodí velice dobře k propojení vlastně s mobilníma technologiemi. Pozorování ptáků má většinou tu nevýhodu, že nám ptáci rychle uletí, ale my velice často slyšíme ptačí hlasy, který prostě dneska můžeme si, samozřejmě určování ptačí hlasů není úplně jednoduchý, žáci si to těžko pamatují, ani to asi není cílem, aby si to pamatovali, ale existuje jednoduchá, velice jednoduchá aplikace, volně stažitelná pro Google Play, která se jmenuje BirdNet, stáhne se do chytrýho telefonu. A
spustíte si ji, mikrofon vám začne nahrávat a vy si vyberete sekvenci a po připojení na data vám vlastně aplikace určí hlas, vyhodí vám rovnou tačí druhy, který by to mohly být, vyhodí vám zároveň míru jistoty, s jakou to bylo určený. A co je velice pěkný, a je to pěkný námět pro další práce žáků a studentů, že to ty nahrávky rovnou lokalizuje do mapy, takže žák si může dělat vlastně jakousi fonotéku okolí svého bydliště a rovnou je tam potom link třeba na, s obrázkem na Wikipedii, kde si může o tom ptákovi něco přečíst. Něco podobného, možná řada z vás tyhle ty aplikace běžně používá, tak pokud se opakuju, tak se omlouvám, ale možná někdo s tím ještě nepracoval. Zároveň je to i hezká aktivita pro práci s vaší, nebo pro výlety s vaší rodinou, s dětmi. Podobně funguje aplikace PlantNet. Ta stránka je v angličtině, ale když si to nainstalujete na svůj telefon, tak se to s vámi bude bavit česky, což je výhoda. Tady to funguje tak, že si vy vyfotíte rostlinu, v tomhle případě třeba kdyby žáci chtěli určovat druh stromu, funguje to i na určování podle kůry. A zase se připojíte na data, odešlete a za chviličku vám přijde teda návrh, co by to mohlo být. Tady s tou aplikací mám tu zkušenost, že často záleží na tom, je potřeba si vymezit správně geografickou oblast, jinak to člověku potom hází všechny možné alternativy, které nejsou, ale tady teda musím říct, že to chce trošičku si filtrovat, ne vždycky to určení je správně. Tak, to by asi bylo k ptačím kovadlinkám. A já možná se podívám teď do chatu, jestli tam nemáme nějaký dotazy přímo k tomuhle praktiku, protože čas máme docela dobrý. Takže se podívám na chat, jestli tam k tomu máme nějaké komentáře. Tak, jsou tady dotaz. Existuje nějaká aplikace na určování hmyzu? Já s tím osobně zkušenosti nemám, ale přes Národní muzeum funguje aplikace Naturalist. Já si teda, až skončím seminář, tak si ji stáhnu a aplikuju. I Naturalist, výborně, tady Eva Požárová posílá odkaz. Tam by to mělo fungovat i pro hmyz, ale myslím si, že to nefunguje přímo, že by vám přišlo určení, ale myslím si, že tam musí na to někdo odpovídat. Tak, máme tady komentář výpravám na dobrodružství, někdo to dokonce používá, to mě těší. A je tady žádost, abych poslal znovu odkaz na pracovní listy, tak já to skopíru a pošlu do chatu ještě jednou. Hned to bude. Tak, teď tam máte ještě jednou odkaz na pracovní listy a na další. Tak. V chatu už jede, ano, tady je komentář na využití facebookových skupin. Je tady odkaz na skupinu určování bezobratlých. Tam si myslím, že to funguje taky velice pěkně. Moje trošičku kritická poznámka k účastníkům téhle konference nebo téhletý skupiny určování bezobratlých, řada lidí prostě tam si z toho dělá legraci, posílá do toho svoje komentáře, trošičku to bere jako chat,
A leckdy to určení, který je laický, leckdy tam prostě lidi, kteří ani hmyz moc neznají, tak tam rovnou posílají prostě první, co je napadne. Ale většinou, když si chviličku počkáte, tak to skoriguje nějaký odborník. Ale musím říct, že si teda vážím lidí nebo vážím odborníků, který se tomu věnují a určujou. Jo? Tak, pojďme pokračovat. Takže tady ptačí kovadlinky byly jeden terénní námět. Možná potom, pokud někdo třeba tuhle úlohu, kde budete, nebo vyrazíte s dětskama do terénu a budete s nima ty ptačí kovadlinky sledovat, tak bych byl docela rád za zpětnou vazbu, pokud se vám to osvědčí. Teď se přesouváme k druhému praktiku a to je praktikum, který jsem kdysi dávno nazval skrytý život v akvarijním filtru. Vlastně mně se velice často stává, velice často se na nás na přírodovědě obracejí učitelé, když učí prvoky, žádají si čistý kultury, trepek nebo krásnolček nebo něčeho dalšího. A někdy je to docela problém je zajistit, ale já po té, co jsem se podíval vlastně do kalu z akvarijního filtru, prostě tady máme před sebou běžný filtrační zařízení, který v akváriu pravděpodobně, pokud máte akvárium, tak ho tam máte, tak stačí vymačkat z toho filtru vlastně kal, ten detrit, co tam je do nějaký sklenice, odebrat kapku toho humáče a máte nádherný materiál, ve kterým se, pokud to akvárium je dostatečně zaběhlý, ve kterým se vyskytuje řada skupin prvoků, řada různých bezobratlých, který za chviličku ukážu. Mně se tenhle ten model, nebo ten akvarijní filtr vlastně je velice, velice pěkný model, který nám ukazuje, jak fungují běžné samočistící procesy ve vodě, v přírodě, ve vodních tocích. Tady máme nějaký bystře tekoucí potok, kde nám voda teče přes kameny. Na kamenech jsou filmy nárostových organismů, který vlastně z té vody vychytávají detrit nebo využívají organické látky. A pokud se projdete nějakým údolím potoka pod vesnicí, kde je napojená čistička a potom budete třeba 2 kilometry procházet přírodním údolím podél přirozeného koryta, tak zjistíte, že na začátku ta voda prostě zapáchá, je to stoka i pod tou čističkou, ale za kilometr, za dva se ten potok postará sám o to, aby tu vodu přečistil. Ta kvalita vody je mnohem, mnohem lepší. A to filtrační zařízení v akváriu nám krásně modeluje tuhletu situaci, kdy ten motůrek filtru nám prohání filtrem vodu a neustále ten teda přivádí čerstvou, zachytávají se tam organické zbytky. A v té filtrační hmotě, v tom molitanu, se nám vytváří krásný společenstvo dekompozitorů, bakterií, nejrůznějších prvoků a na něj vlastně potom nasedají konzumenti dalších řádů, to znamená nějaký filtrátoři nebo predátoři. A vytvoří se tam docela pěkná zoologická. Proč teda zrovna ten akvarijní filtr? Tak je to vlastně zdroj materiálu, který je nezávislý na sezóně. Ta filtrační hmota má obrovský aktivní povrch, takže vlastně je tam strašně moc drobných prostůrků, kde se můžou organismy uchytit. A neustále tam mají přísun vlastně čerstvých organických zbytků a čerstvé okysličené vody, takže tam mají vlastně všechno, co potřebují. A my tam můžeme teda sledovat opravdu velice pestrý společenstvo.
Výhodou je, že ten materiál je snadno dostupný. Pokud nemáte ve škole akvárium, tak prostě stačí zalovit v sítích vašich žáků. Určitě se tam nějaký akvarista najde. Co je trošku nevýhoda, je to, že máte materiál, ve kterým dopředu úplně nevíte, co bude. A je to asi tak, jako když vezmete, když prostě porovnáte výpravu do zoologický, kde máte v kleci po jednom zvířeti a to je dobře popsaný. A nebo když vyrazíte prostě ven, a nebo do nějakého biotopového pavilonu, kde je těch zvířat víc. Takže tady máte opravdu pestrý společenstvo a musíte rezignovat na to, že prostě poznáte všechno a je potřeba to přiznat, ale to nadšení potom těch žáků nebo studentů, když něco v tom vzorku najdou a mají si to sami určit, tak je veliký a myslím si, že to je obrovská přidaná hodnota. A určitě nezáleží na tom, když nepoznáme všechno do druhu nebo nepoznáme přesně a nepoznáme to s nějakou úplnou jistotou. Tadyhle je takový idealizovaný obrázek, jak si prvoci dělí vlastně prostor ve vodní nádrži nebo prostorovou niku ve vodní nádrži. Vidíme, že některé z nich vlastně osidlují pevné povrchy, některé osidlují dno, některé plavou, některé dokonce jsou zavěšené z hladiny, nebo využívají jako oporu vodní hladinu. A nějak podobně, akorát, že velice zahuštěně a na malém prostoru probíhá v tom akvarijním filtru. Bohužel zatím teda nemám k dispozici nějakou endoskopickou kameru, kde bych se přímo mohl podívat do toho filtru a podívat se, kdo s kým tam vlastně soužije a podobně. Takže my se díváme do toho akvarijního filtru vlastně podobně, jako kdybychom vyhlásili ve vaší škole cvičnej poplach a potom na ulici před školou rekonstruovali, kdo s kým seděl v lavici, tak to bohužel úplně nejde. Já jsem před pár lety pro tohle praktikum připravil určovací tabule, máte je k dispozici v tom odkazu, dají se stáhnout v PDF-ku. Jsou tam celkem 4, 2 jsou na nálevníky, a jedna, ta, co ji vidíte vlevo, tak je na přisedlé nálevníky, ta vpravo je na nálevníky, které se pohybují volně. A na dalším snímku vidíte potom jednu tabuli zaměřenou na jeňavkovité organismy a slunivky. A poslední je věnovaná mnohobuněčným živočichům. Není tam zdaleka všechno, co se v tom filtru dá najít. Já jsem ještě se neodvážil do toho, abych nějakým způsobem zpracoval bičíkovce, takže bičíkovce tam nemáte. A vždycky tohle praktikum s našima studentama byla velká show. Já jsem si říkal, co teda, přece se toho praktika nevzdám teď v době online výuky, tak jsem se pochlapil a natočil jsem vlastně ty jednotlivý zvířátka na video. V tom souboru, který jsem vám poslal, tak máte seznam celkem 14 videí, který visejí na mým YouTubeovým kanálu a jsou schválně nepopsaný, jsou schválně neurčený. Já vám až zítra k tomu, nebo až skončí seminář, tak vám k tomu potom pošlu klíč, co je na kterém obrázku, na kterém videu. Ale jsou zveřejněný právě schválně bez určení, proto abyste je mohli případně využít s žákama a aby žáci je aktivně potom určovali. A já bych rád, aby teď se podívám, zodpovím vlastně dotazy, ale aby jsme chvilku času toho semináře využili k tomu, abyste se chvíli na ty videa podívali, vzali si do ruky, stáhli si ty určovací tabule a zkusili si tadyhle ty 4 videa, který tady uvádím, to znamená 02, 06, 08 a 09, abyste si je zkusili určit. A zkuste mi potom do chatu poslat, co to bylo. Možná, že to poznáte sami, ale možná, že vám bez těch tabulí. Ty videa jsou většinou 2-3 minuty, nemusíte nebo nemáme čas na to, abyste je sledovali celý.
ale abyste si je prostě proklikali, většinou po chviličce poznáte, co to je, tak aby ten seminář byl aspoň malinko interaktivní, aby aspoň trošičku připomínal praktikum, tak to za chviličku zkusíme. My jsme vlastně s tím se studenty pracovali tak, že dostali vlastně, pracovali na, v těch paralelních mítech, kdy se mi rozprchli do skupinek po třech, po čtyřech, pouštěli si videa a diskutovali, určovali, co to je, a potom měli teda seznámit ostatní s tím, co našli. Uměli udělat screenshoty a dohledat tam třeba nějaký zajímavý interakce, zajímavý životní projevy. Tak tohle to je úplně vlastně jednoduchá věc, kterou vy v online výuce můžete použít taky, ale já věřím, že prostě budete mít co nejvíc příležitostí pozorovat ty zvířátka z akvarijního filtru volně, nebo teda v reálu. Nejsou k tomu potřeba žádný super mikroskopy, stačí vám běžný školní mikroskopy. A stejně dobře, samozřejmě teď na jaře, stejně dobře, jako jsou využitelné vzorky z akvarijního filtru, tak jsou vzorky detritu z jakýchkoliv tůněk, jezírek a podobně, který odeberete. Teď je to tam obrovský hemžení, takže taky doporučuji. Ty moje tabule jsou k tomu využitelné jenom částečně, najdete toho tam víc, ale myslím si, že vám aspoň trošku k tomu můžou pomoct. Tak já přestanu chvíli sdílet, podívám se do chatu. Tak, jenom zopakuju, na YouTube u těch jednotlivých popisků k videím byste měli mít odkazy a tam si můžete spustit ten daný film. Tak já vám moc děkuju za vaše tipy s určováním. A pojďme si teďka ty berberky projet. Aspoň ty čtyři, já nebudu projíždět všechny videa, nebojte se, dostanete potom seznam i se správným určením. Tadyhle ta dvojka, to jste, myslím, určili všichni správně, je to vlastně slunivka rodu Actinosphaerium. Těch slunivek vlastně v tom materiálu z akvarijního filtru může být víc rodů. To Actinosphaerium je vlastně obrovský druh, který dorůstá třeba až přes milimetr. Je to skutečně veliký zvíře, pro který je charakteristický vlastně takováhle souvislá vrstva vakuol na povrchu uspořádaná. Ty slunivky, já vlastně k tomu teď nemám připravený nějaký souvislý povídání, tak jenom pár zajímavostí. Ty slonivky jsou takový číhající predátoři, který vlastně sedí na místě, pohybují se velice, velice pomalu, a ty jejich panožky, kterým se říká axopodie, tak jsou vytrčený do prostoru a slouží vlastně k zachytávání potravy. Tak velice, velice často se vám může stát, že uvidíte slonivku, která zrovna se jí na ty panožky nalepil nějaký nálevník nebo bičíkovec, který ho potom prohlcuje. Takže tady máme slonivku rodu Actinosphaerium. Tady to další zvěřátko je vlastně zástupce hlístic. Je to nějaký háďátko. Při tom určování vlastně takhle potvůrek ze vzorků skalů, tak velice často máte problém vlastně na první pohled, nebo žáci mají problém poznat, jestli je to mnohobuněčný nebo jednobuněčný živočich. A často uvidíte, že vlastně i ta velikost, prostě máme tam obrovský zástupce prvoků, třeba ty slunivky nebo nějaký velký nálevníky, a s nima velikostně srovnatelný mnohobuněčný bezobratlý, tak ty hlístice patří vlastně často k těm velice drobným. Většina z nich jsou bakteriofágové. A já se, jo, ne, zdaleka ne všechny hlístice jsou parazitické. Já vyšlu teďka dotaz ještě, poprosím vás o odpověď do chatu. Schválně, jak byste vlastně odlišili hlístici jednoznačně od nějakého
třeba kroužkovce. Ne na všech kroužkovcích toho kroužkování je patrný na první pohled, tak článkovaný tělo a pohyb. Aha, super, pohyb. Mířím k tomu pohybu. Tak, co je zajímavého na pohybu, pohybu hlístic? Oni vlastně nejsou schopní jednoho typu pohybu, který umějí právě ty, jenom se kroutí, bez peristaltiky, přesně tak. Totiž hlístice mají pouze vlastně podélnou svalovinu, která je v takových segmentech, a oni se prostě mrskají ze strany na stranu. Buď to je to mrskání, nebo je to prostě hadovitý povrch, ale prostě ty hlístice se nemají okružní svalovinu. Oni se nejsou schopní natahovat a zkracovat, což ten kroužkovec dokáže. Super, děkuju. Tak, další video, osmička. Tak, tady já jsem to osobně určil jako nálevníka, je to lezounek, ale pokud jste to určili třeba jako slávinku, tak jste rozhodně nebyli daleko. Je to vlastně nálevník ze skupiny spodobrvých, hypotrycha, a jsou to nálevníci, který mají na ventrální straně vlastně takový štětičky brv, které jsou přitisknuté těsně k sobě a fungují jako nožičky. Říká se jim ciry. Kdybychom měli možnost se podívat na jejich submikroskopickou strukturu, tak uvidíme, že to je svazek vlastně brv, který jsou velice blízko nahlučený k sobě a fungují synchronně. Tak si to můžeme představit jako vlastně štěteček, hodně, hodně tenký štětec. Nejsou to jednotlivý zesílený brvy. Takže tady máme lezonka a ta devítka. Osmička, většina z vás správně vlastně poznala, že to je a omlouvám se za chybu, není to nálevník, je to samozřejmě vířník, tak jo. Já jsem kopíroval a špatně jsem, ne dopřed, chyba v prezentaci, pošlu opravenou. Toto je teda vířník rodu pijavenka. Jo, není to samozřejmě nálevník, ale rozlišení nálevníků a vířníků na první pohled taky nemusí být vůbec triviální, protože ty některý přisedlí nálevníci, který mají věnce brv, tak vlastně přihání si potravu podobným způsobem. Tady našim studentům většinou dělá problém tohohle vířníka určit ve stavu, kdy leze, kdy se pohybuje, kdy má zatažené ty vířevé prstence a on se pohybuje jako pídělka, vlastně leze po podkladu. Takže to byla ta osmička, omlouvám se tady za chybu, tu opravím. A tady jsme na konci, tak pokud tam jste určovali ještě nějaký další videa, já teď nemám po ruce jejich seznam, ale pošlu vám ho, můžete si ověřit. Takže díky moc za vaši velice aktivní poznávačku. A co jsem měl na srdci, to jsem zatím asi řekl, tak pojďme si povídat, pojďme si, nebo vy můžete psát. Já budu zkoušet sledovat vaše otázky v chatu. Děkuju za pochvalu. Viděl jsem tam dotaz, pokud v akvarijním filtru najdu nítěnku, tak jestli je z krmiva, tak já konkrétně ve svých akvárkách nekrmím nítěnkama, takže je tam nemám, ale můžou se tam vyskytovat další zástupci kroužkovců. V těch určovacích tabulích máte třeba najitku, která má takový chobotek, nebo jsou tam třeba olejnušky, ale nítěnka potenciálně by se tam mohla vyskytnout taky. Tak tady vidím, jak je to dneska s pojmem prvoci. V novém systému nejsou. Tak určitě prvoci jako systematická skupina neexistují. Já to prostě používám jako výraz označení pro většinou heterotrofní jednobuněčný organismus. A je vůbec otázka,
teď, na kterou nemám jednoznačnou odpověď, jak vlastně systém tedy v úvozovkách prvoků nebo protist, jak ho na středních a základních školách učit, vzhledem k tomu, že se neustále vyvíjí, že ty české skupiny nemají vlastně, že nemají český název a za chvilku to bude zase jinak. Já osobně bych se přidržel k tomu prostě neučit u prvoků systém, ale učit morfologické typy. Pokud budu mluvit o kořenonožcích, o bičíkovcích, tak bych prostě říkal, že to jsou stavební typy, že jsou to životní formy, ale nezabíhal bych do toho systému a vybral bych si pár dobře poznatelných zástupců, na kterých můžu ukázat, jak fungují, jak žijí. Zařadil bych několik lidských významných parazitů, ale do té systematicky bych výborně tady děkuju za komentář plus významný parazity a tím systémem bych se netrápil. Většina učebnic obsahuje zastaralý systém prvoků, hodně používaná učebnice Jelínka, Zicháčka, tak je v tom systému hodně detailní, ale ten systém prostě opravdu neodpovídá realitě. Tak jestli se můžu za něco přimluvit, tak u těch prvoků to zjednodušit. Spíš bych ukazoval, čím jsou ty zvířata zajímavý. Vybral si pár modelových zástupců. A potom třeba na semináři můžete pracovat s články. Teď bych doporučil, nemám odkaz, ale pracoval bych s články třeba Tomáše Macháčka v Živě, kde je ten aktuální systém prvoků představený, ale je to článek 2-3 roky starý, dneska už je to zase jinak. Tak, je tady nějaká chvála, že to využijete, tak to se moc těším, to jsem vždycky hrozně rád. A byla tady nějaká... Tak, jak se díváte na krásnoučku, kam zařadit, řasa nebo prvok? Krásnoučko je zelený organismus, který své chloroplasty získal druhotně. Takže rozhodně to není zelená řasa, je to prostě prvok, který má v sobě, nebo organismus jednobuněčný, který má v sobě chloroplast, který byla původně vlastně zelená řasa. Takže nemá smysl vlastně říkat, že krásnoučko je přechod mezi živočišnou rostlinou říční. Ani jedno z toho není pravda. Označení řasy je taky vlastně, dneska se nebere jako systematická kategorie. Zelený řasy jsou jasná linie, hnědý řasy ne vždy úplně a ruduchy jsou jasná kategorie, ale řasa dneska je prostě sběrná kategorie pro fotosyntezujících organismů, který chloroplast získali nejrůznějším způsobem. Ale co je na řasách úžasný, že se o nich dají povídat krásné pohádky a to, že třeba krásnoučko má v sobě druhotný chloroplast nebo obrněnka má v sobě dokonce terciární endosymbiózu, tak jsou vlastně fantastický příběhy. Takže pokud byste hledali třeba nějaký netriviální evoluční příběhy nebo prostě ukazovat žákům trošičku jen zpochybnit takovýto škatulkování, tak ty řasy nebo prvoci jsou na to úžasná možnost. Tak, otázka. Jak je laboratorní práce časově náročná? Tak to určování v akvarijním filtru. Myslím si, že to je na vás. Záleží, kolik tomu dáte času. Já jsem schopný s našima studentama s tím strávit 3 hodinovku, ale když dělám tyhle praktika, tak jsem rezignoval na to, že nechci po studentům protokoly. Říkám prostě dívejte se, hledejte a kroužkujte si v těch tabulích prostě zástupce. Pokud máte k dispozici hodinu, udělejte to na hodinu. Ten odběr je velice jednoduchý, prostě přinesete si do školy
lahvičku s odebraným detritem, kápnete na sklíčko a máte to. Takže je otázka potom samozřejmě, jak dlouho bude trvat žákům ostření. Ale pokud si tam každý najde jedno zvíře, který si určí, nebo jednu potvůrku, tak je to super. Co my se studentama děláme, nebo to děláme i s třídama, když nám přijíždějí na praktika, už nás hodně dlouho nebyli, tak jakmile vidím něco zajímavého, tak se přihlásím a sdílím to s ostatníma. Takže potom nám před... Samozřejmě teda teď dnešní covidová situace tomu moc nepřeje, že by jsme jako se děti k sobě tulili u mikroskopů. Tady zrovna ta skupinová práce a přebíhání není asi úplně hygienický, ale věřím, že už to bude lepší. Tak já si ještě projdu 20 dalších stran. Výborně, tady vidím, že se řada lidí přimlouvá systémy didakticky zjednodušit. Mně u té systematiky přijde vlastně vždycky špatný to. Mně nevadí učit systém, který není úplně aktuální, ale přijde mi škoda, když žáci dostávají špatný známky za to, co už vlastně dneska vědecky není pravda. No. Nebo... Tak, další tipy na knihy k pozorování a praktika na biologii a střední školy. Mrzí mě, že teď nemám připravený odkaz, ale velice dobrou práci udělali kolegové z tábora. Mimoni, ty mají vlastně stránku s řadou námětů na praktika. A knížka, kterou jsem ukazoval, ta Malá tajemství přírody, tak teď je na spadnutí, že by mělo být nový vydání. Paní doktorka Dobroduková je dosud velice aktivní dáma a má teda připravený nový vydání. Už ta knížka vyjde vlastně ve dvou dílech. Jedno by měla být pro terénní aktivity, jedna pro to, co se dá dělat doma nebo v laboratoři. Teď nevím, který z těch dílů už je v podstatě připravený k vydání. Tak tam vřele doporučuji. Za mě teda tahle ta stará klasika je prostě mnohem lepší než všechny možné pokusy o badatelskou výuku, které se překládají. Přemýšlím, jestli si teď vybavím nějakou dobrou knížku. Možná poprosím i třeba sdílejte svoje zkušenosti. Tak, děkuju. Tady někdo dal odkaz na článek v Živě, kde je teda, jsou náměty na tu vyšší systematiku prvoků. Tak, tady komentář. Rozeznávat nikoli prvoky a řasy, ale jednobuněčné organismy s tímhle naprosto souhlasím. Tak, někdo komentuje, že mě není slyšet. Učí se naši studenti nový systém domény. Naši studenti se to na vysoké škole učí. Nevím, jak k tomu přistupují střední školy. Na nižším gymnáziu, tady je komentář, jestli se učí nebo neučí endosymbioza, tak na nižším gymnáziu ne. Já musím říct, že s tou endosymbiozou jsem vždycky zděšený, když zkouším studenta u státnic a on není schopný říct základy endosymbiotické teorie, přestože to teda prošel několikrát v nejrůznějších předmětech. Tak, jak zpomalit pohyb prvoků? Dobrá otázka. Klasika, tady v těch vzorcích z akvarijního filtru je výhoda, že tam máte poměrně dost detritu a ty prvoci mají docela dost důvodů se někde prostě chytit podkladu a schovat se tam. Co funguje dobře v kulturách, tak prostě vlákna vaty. Co nejmenší množství vaty se vám povede odebrat, tak dát prostě do preparátu. To funguje dobře. Někdo zkoušel řídkej roztok želatýny nebo třeba tam nastrouhat kousíček acylpyrínu,
což je ale potom metoda, která funguje vlastně destruktivně. Většinou to ty prvoci nepřežijí. Nechte přinést obsah filtru od dětí a v každé třídě jich několik s akváriem. Věřím, že Michal moc zdravím. Michal teda si tohle praktikum používá, což mě těší. Tak, existují k našim aktivitám pracovní listy. Na ty kovadlinky pracovní listy mám a na akvarijní filtr ne, ale proto, co visí vlastně na tom Facebooku praktika na dálku, tak tam ke všemu vlastně pracovní listy jsou, které jsou volně přístupné, jsou prostě ve wordovské formě a buď to na ně můžete odkázat žáky, nebo si je můžete stáhnout. Na ten akvarijní filtr jsem žádný pracovní listy nepoužíval, protože prostě to máme to pojatý jako vlastně exkurzi do zoologické. Tak, tady komentář na Malá tajemství přírody. První díl vyjde někdy kolem 26., tak se na něj budeme těšit. Tak, otázka. Jak moc je systematika využívána u přijímaček na vysokou školu? Tak já můžu mluvit jenom za naši fakultu. Tam systematika prvoků nějak nebo jednobuněčných organismů do detailů probíraná není. Samozřejmě nějakým způsobem se systémem tam pracujeme, ale rozhodně tam nevyžadujeme takovéto stromovité hierarchické zařazování lineovské, prostě co je řád, co je třída a podobně, ale se systémem tam nějakým způsobem prostě pracujeme. Ale většinou to není tak, že by ty žáci nebo ty studenti, co k nám nastupují, že bychom po nich chtěli, aby znali prostě detaily a nejaktuálnější stav. Tak, já bych nechal prostor ještě pro poslední jeden, dva dotazy. Děkuju teda za obrovsky, obrovsky aktivní vaše ptání se a sdílení. To mě strašně potěšilo, jak mi to trošku nahradilo, že si s váma nemůžu povídat. A já si myslím, že jsme vyčerpali čas, tak já vám děkuju za hezký večer. Myslím si, že to nebylo nacpaný informacema, ale jestli vám to nějakým způsobem trošičku třeba osvěžilo nebo zvedlo náladu, dodalo inspiraci, tak jsem rád. Tak. Děkuju ještě za doplnění teda odkazu na ty pracovní listy. Jinak ještě jednou, já potom poprosím, pošlu organizátorům opravenou prezentaci a ten soubor s těma odkazama ještě v balíčku, takže je dostanete. Tak, mějte se všichni moc hezky. Já se těším na vaše studenty, pokud se k nám hlásí na přírodovědeckou fakultu. Těším se na ně, jednak u přijímaček a jednak potom třeba na studiu. Budu se těšit, pokud vám mezi studentama vyroste nějaký šikovný budoucí učitel, protože je s nima úžasná práce, sice občas něco neumějí ustátnit, ale já musím říct, že mě tahleta práce s nima strašně těší, takže věřím, že třeba časem i ty naši studenti posílejí vaše řady. Zdravím svoje bývalé studenty nebo čerství absolventy a těším se třeba, že k nám někdy přijedete zase na praktika na přírodovědu, že se uvidíme na nějakým dalším semináři. Takže mějte se dobře, strávte to jaro, jak to jde nejlíp. Máte toho hodně, máte toho určitě víc než my na fakultě. A držím vám palce. Ať zvládnete maturity a
prostě. Tak už bych se opakoval. Mějte se hezky.